Malí atleti a atletky rádi soutěží. Soutěže a závody jsou nezbytnou součástí tréninkového procesu, jeho vyvrcholením. Výhodou atletiky je objektivní měřitelnost jejich výkonů a možnost pravidelně a průběžně kontrolovat a srovnávat vlastní výsledky dosažených výkonů. Jednoduché závody si může pro své malé atlety zorganizovat tréninková skupinka, oddíl nebo klub. Závody dětí z více oddílů a klubů jsou pochopitelně organizačně náročnější. Závody, na které se mohou přihlásit jednotliví malí atleti, se nazývají veřejné závody. Tyto závody jsou zpravidla uvedeny v termínovém sportovním kalendáři. Na konkrétní závod jsou vydány propozice, ze kterých musí být zřejmé, kdo závody pořádá, kdy a kde se budou konat, rozsah disciplín a určení činovníci, to je ředitel, hlavní rozhodčí, mnohdy i zdravotník závodu. My se na jedních veřejných závodech právě nacházíme. Pořadatelé zvolili tradiční atletické disciplíny. Běh na 60 metrů, skok daleký, hod kriketovým míčkem, běh na 150 metrů a vytrvalostní běh. Děti jsou rozděleny do kategorií dle věku. Nejmladší žáci a žákyně a mini žáci a žákyně, někdy je tato kategorie nazývána elevové. Obecně se také používá označení mini přípravka a přípravka. Zvlášť závodí chlapci a dívky. Někteří závodníci již používají speciální závodní obuv, tretry. Ostatní závodí v běžecké obuvi. Při závodech dětí a mládeže se může stát, že vlastní organizace trochu zaskřípe, často se posune časový pořad z důvodu velkého množství přihlášených malých atletů a atletek. Důležité je, aby trenéři zachovali klid a svým malým svěřencům vše vysvětlili. Závody prověří, co děti natrénovali, co se naučili. Vítězství je radost, ale i prohry patří k životu atletů. Výkon v závodě by měl přinést uspokojení, i pokud dítě nezvítězí, ale bojuje ze všech sil. První závody, přípravek. Nezbytnou součástí soutěžení malých atletů je informovanost jejich rodičů. Začínáme tady na tom stadionu ve 3:45. Tady je rozpis, takže nejpozději v 7 budeme hotoví. Rodiče děti na závody dovedou, sledují závodění a fandí. Na krajských úrovních se organizují pro atlety z přípravek i soutěže družstev, které mají obvykle několik kol, to je několik závodů. Po stránce sportovní je velmi důležité rozcvičení před závodem. Nejmladší děti se rozcvičují většinou společně, pod vedením trenéra či trenérky, starší samostatně, podle předem vydaných pokynů. Trenér svou činností může výrazně napomoci k úspěšnému soutěžení. V každé fázi, to je přípravě na závod, přípravě těsně před závodem, činnosti při závodě a hodnocení po závodě, má svou důležitou úlohu. Důležitá je ale i obecná příprava na závody, dobrý spánek, výživa, vhodné oblečení a obutí mohou ovlivnit vlastní závod. Sledujeme závod mini přípravek a přípravek. Závodí se v netradičních atletických disciplínách, překážkovém běhu, při kterém jsou na trati rozestavěny pěnové překážky, dále děti absolvují běh na 60 metrů z polovysokého startu a skok do dálky z místa. Nejmladší atleti házejí míčkem kometka a starší medicimbalem. Předsoutěžní trénink se u malých sportovců výrazně neliší od běžného tréninku. Děti si vyzkouší atletické dovednosti, které poté uplatní v závodě, například několik nízkých startů nebo štafetové předávky. Je zcela nevhodné vyžadovat na závodech od dětí činnost, kterou k tréninku vůbec nenacvičovali. Závody znamenají zvýšenou tělesnou i duševní námahu. Závodit by měl jen zdravý atlet nebo atletka.
Závoděním by se mohlo zhoršit i menší onemocnění nebo nedoléčené zranění. U malých atletů a atletek je nevhodné riskovat jejich zdraví. V závodě nejde jen o vítězství. Závody přispívají k trvalému zájmu o atletiku, ale i závodit musíme děti naučit. Závod je prostě něco jiného než trénink. Po závodech by nemělo chybět vyhlášení nejlepších závodníků. Se umístil Nikolas Ivanov. Tak vyleze nahoru, on taky zatleskáme. Tak pánové, dneska jsme závodili první závody. Objektivní hodnocení trenéra po úspěšném či neúspěšném závodu je velmi důležité. Trenér by měl vždy vyzdvihnout pozitivní momenty, poté upozornit na chyby jednotlivců, po případě celého družstva. Měl by hodnotit klidně a věcně. Z jeho hodnocení by v každém případě měly vyznít konkrétní závěry pro další trénink a soutěže. Závody v hale, tělocvičně nebo atletickém tunelu musí být pečlivě zorganizovány. Obvykle se totiž sejde hodně dětí na malém prostoru. Další důležité upozornění i pro vedoucí. Je nutné dbát na zvýšenou bezpečnost. Organizátoři naplánují disciplíny, ke kterým mají dobré prostorové možnosti. Druhá dráha, Auředníková Barbora. Děti obvykle běhají zpět hladký nebo překážkový a skáčou do dálky. Pro děti mladšího školního věku se pořádají i vytrvalostní závody v terénu, takzvané přespolní běhy. Tak tady pro vás máme připravené soutěže dětské atletiky. Ahoj! Ahoj! Výborně! Při těchto závodech je také nutná velmi dobrá organizace. Pořadatelé musí pečlivě označit trať a mít přehled o celém závodě. Využít lze i vodiče na kole, který děti navede, kudy běžet. Délka trati je volena podle věku dětí. Nejmladší poběží 200 metrů, 11-leté děti zvládnou i 1 kilometr. Připravte se! Soutěže malých atletů provází hodně emocí, děti si fandí navzájem, fandí rodiče i trenéři. Při vlastních závodech by se měli atleti a atletky chovat fair play, ukázněně a čestně. Při vlastním běžeckém závodu může být zorganizován i doprovodný program, při kterém si děti vyzkouší další disciplíny, překážkový běh, skok do dálky z místa a hod pěnovým oštěpem. Stejně jako při závodech na dráze by nemělo chybět závěrečné vyhlášení. Tak, výborně. Tereza Profilová. A ještě než vyhlásí poslední kategorii, zatleskáme páťačkám. Výborně.